Neobvyklý leden. V lednu bývá většinou velikánská zima. Nejsme zvyklí na jinou. Letos je však prýma, že se místo u kamen hřejem na sluníčku. Možná rýmu dostanem, vždyť jsme jenom v tričku. Ať je teplo nebo sníh, prší bez přestání, ať nás čeká pláč či smích, Pan Ježíš nás chrání.